Přátelé, máme tady Viktora, což je redpilák. Je to redpilák. Co to znamená být redpilák? Redpilák je v podstatě člověk, který si studuje a zajímá se a testuje vztahovou dynamiku a ženskou vztahovou psychologii. A proč se to jmenuje redpill, to hnutí? Redpill je analogie z filmu Matrix, kdy Morpheus nabídl Neelovi dvě kapsle. Ano. Jednu červenou a jednu modrou. A řekl mu, když si zabereš modrou, tak se probudíš v blažené nevědomosti a budeš dále žít klidný, nevědomý, blažený život. Jo. Když si zabereš tu červenou, tak nazřeš pravdu, ale ta bude extrémně bolavá, taky vydýcháš, takže se rozhodni. Chceš zřít pravdu, která je extrémně bolavá, nebezpečná, anebo chceš radši blaženou nevědomost? Ve smyslu ženské atraktivity, ženské zamilovanosti, ženské lásky a vztahové dynamiky. Ty jsi teda vybral tu červenou kapsli. Já jsem si vybral červenou, protože ta modrá kapsle, ten romantický naivismus mě prostě vedl k extrémní křehkosti a extrémnímu utrpení, je to tak? A co ti tam z té modré kapsle způsobilo takový utrpení? Ano, v tom romantickém naivismu, v tom blue pill romantickém naivismu, tomu chlapovi nejvíce způsobuje utrpení to, když zjistí, že z laskavostí a s příjemným, zdvořilým přístupem v té ženské přitažlivosti a u té ženské atraktivity příliš jako neuspěje. To je to bolavé zjištění, že vlastně ty ženy jsou tak nastavené evolučně, že nereagují tak, jak bychom my si přáli, my chlapi, nereagují tak dobře na zdvořilost, na přívětivost, na laskavost, tak, jak bychom to viděli podle naší chlapské logiky. Protože je to nutí, oni chtějí tu jiskru a ta jiskra je pro ně spojená s nějakou i drsností, že jo, agresí do určité míry. Prostě je to nutí, ty ženy to nutí si nutně myslet, nebo aspoň na více či méně podvědomé úrovni, o tom chlapovi si myslet, že vlastně, když je zdvořilý k té ženě, když o ní usiluje, že nemá možnosti jiné, že nemá vysokou hodnotu na sexuálním trhu, že mu nezbývá nic jiného, než k té ženě být zdvořilý, usilovat o tuto konkrétní ženu, a to jí okamžitě podvědomě našeptá a řekne o tom chlapovi, že nemá na výběr, že nemá takovou hodnotu, hned to v ní zbudí pocit, že ji tak nepřitahuje. Hele, a ty něco testuješ? Já nevím, jestli to chci, protože to je jako dobrý, jestli ti chce přečíst jakoby ty repliky, kde jsi byl zdvořilý. Jakože nemusím to číst, ale jednoduše řečeno, zjistil jsem, že ženy na seznamkách mnohem lépe reagují a mnohem ochotněji reagují na otřesné buranské chování. Mnohem víc, mnohem četnějc na něj zareagují, mnohem s větším zájmem zareagují na chlapa s mírně buranským, psychopatickým chováním, které ještě značí nízkou sociální inteligenci, než na chlapa, který je zdvořilý. Prostě to je další šokující sdělení a šokující pozorování tady z té red pill reality. Je pravda, že teď kamarádka říkala, jak jí vzrušovalo, že nějaký kamarád mluvil prostě ostravsky, tyjo. Buransky strašně. No? Jak bys si to vysvětlil, jako? No tak jak to říkáš ty, no. Jako oni často mluví o tom, že když jako si nějaký prvek
něčeho cizího, dejme tomu, že mluvit ostravsky v Praze je trošku prvek něčeho cizího, něčeho nekonformního, tak vlastně je to prvek té odvahy, nebo jako té ženě to říká, tento chlap nepotřebuje jít se systémem, nepotřebuje být konformní a ochotný se systémem, dokáže v té své individualitě mít sílu a jistotu a to jí na něm přijde přitažlivého. Proto prostě jako ty ženy přitahuje archetyp rebela. Protože on je nekonformní se systémem, on je nekonformní se společností, on je silný jedinec jako individuum. To velice chlácholí ženskou hypergamii. Ale a dal bys nějaký příklady těch věd, které tam testuješ? Například... A ty zdvořilé, tak ty právě hrubé, řekněme. To není úplně hrubé, ale takové přidrzlé. Je to takové přidrzlé, dobře. Takže ta zdvořila zněla ahoj. Dala by si se mnou procházku nebo čaj? Tak na to reagovala jedna žena z 5. A když jsem jim psal přidrzlé, otřesně, buransky, ahoj, jsem extrémně sobecký a jestli si chceš se mnou psát, počítej s tím, že jsem mizerný v komunikaci a vždycky mám pravdu, nebo něco takového opravdu otřesného, tak na to ta žena extrémně dobře reaguje. To je prostě šokující pro mě zjištění. Samozřejmě to tě nesmí přehnat, že by tam třeba napsal, nevěděl jsem, jestli jsi nahá, protože tvoje hlava vypadá jak píča. Samozřejmě, ne, to jako nesmíš být, musíš být jako jistý v tom sdělení, že mírně přidrzlý a jistý v tom sdělení, ale ne být jako vůči ní vulgární, tak samozřejmě na tom to by jako... Protože celý ten koncept vlastně svádění té ženy je slovy naplňovat její fantazii. Fantazii o její výjimečnosti, fantazii o její jedinečnosti a imponovat jí tady v tomto, jo, jakože imponovat jí tady v tomto, že ona může žít výjimečný život, jedinečný život, ne jak ostatní holky, s kterýma je naprosto v otevřeném intrasexuálním rozbroji, že jo. A není součástí té blue pill, to znamená ta iluze, i právě ten romantický naivismus? To samozřejmě, že je, to se skoro rovná, to je prostě synonymum blue pill. Tomu říkáme my, jako, nebo tomu říká red pill komunita jako opaku red pill prozření, je klasický blue pill romantický naivismus, ve kterém je podle mě 99% jako lidí. Podle mě to je, vlastně, podle mě je romantický naivismus představa o romantické oddané lásce jako nejrozšířenější víra na světě. Skrz kultury. Skrz kultury si myslím. A je nebezpečná, protože nás vede k velkému utrpení, vede nás k velkému nepochopení, k rozpadu vztahu. Takže něco na té definici romantické lásky, něco tam chápeme špatně, něco tam špatně uchopujeme. Výsledkem toho je, že podle mě probíhá teď v západní společnosti vztahová krize. Plošná vztahová krize. Možná posledních 5 let a bude to gradovat do budoucna. Plošná vztahová krize. Ano, myslím si, že jo, protože uvádí se rozvodovost, rozchodovost jako 70%, ale mně přijde, že 99% vztahů, mikrovztahů, střednědobých vztahů, krátkých vztahů se prostě rozpadne a že jestli má někdo vztah teda dlouhodobý, což bych já řekl třeba 6 let a více, tak je to jako promile. Podle mě je to jednotky procent z těch vztahů, které tedy vzešly. A myslím si, že jako se to limitně blíží jednotkám procent. Kvalitní dlouhotrvající vztahy. Ale otázka je, co to je dlouhotrvající vztah, že? Protože
dobře, ty lidi mohou být ve vztahu tedy dlouhodobém, ale myslím si, že vysoké procento z těch dlouhodobých vztahů už není opravdu skutečná vášeň, skutečná láska, silná sexualita a přitažlivost, ale myslím si, že to je spíš emoční závislost, kombinace emoční závislosti, nějaké setrvačnosti a strachu ze samoty. Ano. Protože on ti někdo řekne, jo, já mám 6 let vztah, dobře, ale jak často máte sex? Jednou za měsíc? Tak tomu já neříkám kvalitní vztah. Jak často v tom vztahu je drama, malé drama, nebo že nemáte náladu, nebo že negativní nálada, nebo mikrodramata, jak často to je v tom vztahu, jak často v těch dlouhodobých dnešních vztazích je upřímná přitažlivost a sex a absence dramatu. No podle mě vlastně kvalitní vztahy opravdu nemáme. Celoplošně. A teďka ty extrémně stabilní vztahy pro tebe moc neexistují. Jenom ty 2 roky třeba. Já si myslím, že s tím romantickým naivismem, který je všudy přítomný, v kterém je 99% lidí, se pojí i takové různé nepsané pravidla. Například to, že drama do vztahu patří. Fakt? Jo, myslím si, že v obecném povědomí je to a téměř každý člověk ti řekne, a co bys jako chtěl v dlouhodobém vztahu, však tam to nejde bez dramat, to nejde bez rozbrojí, to nejde bez ztráty libida a sexuality. Ale redpilleři říkají, že pokud hlavně chlap si kvalitně vybere a má na výběr a vybere si z vícero žen si vybere tu nejkompatibilnější a tu nejkvalitnější, tu nejvhodnější pro sebe. Za druhé, když ten vztah dobře deleguje a manažuje, když tam dobře manažuje a dávkuje a udržuje atraktivitu, takže i v dlouhodobém vztahu může být naprostá absence dramatu a pořád silná přitažlivost. To říkají redpilleři. Jenomže my jako společnost jsme zvláštní v tom, že různé oblasti života bereme velmi racionálně a zrovna vztahy bereme velmi intuitivně a chápeme velmi intuitivně a přistupujeme k ním intuitivně. Jakoby, když to řeknu polopaticky, řekneme si, proč bych měl studovat vztahy, to prostě nějak vzejde a nemusím o to usilovat, nemusím se o to snažit, to prostě nějak vzejde a ono to vlastně vzkvete nebo zanikne samo. A to je taky pičovina podle mě. Podle mě a podle redpillerů by měli lidi se učit vztahovou dynamiku a umět udržovat atraktivitu a potom ty vztahy mohou být kvalitativně úplně jiné, než jaké máme tady vztahy my teď. Že? Že by ještě někdo došel, myslíš? Ne, to nedojde nikdo. Vykládáme zajímavě, u toho trochu pospávám, ale to nevadí, to říkáš. Jasně. I pro ty lidi, že jo? Jasně, že. No a řekni mi, když teda muž si chce trochu zvednout tu hodnotu na sexuálním trhu, tak co by měl dělat? Tak nejjednodušší je pečovat o ty externí spouštěče té atraktivity a o ty externí vlastnosti, což je jeho fitness, procenta jeho tělesného tuku, jeho jakýsi styl, lifestyle, jeho jakési sociální nebo dorozumívací schopnosti, pečovat třeba o svou odvahu, o asertivitu. To jsou externí spouštěče atraktivity, které může každý chlap
trošku vypěstovat, jo? Má to jaksi ve svých rukách. Takže toto jsou externí. Ty vnitřní, ty jsou horší, jo? Jako mět určitě to svůdné charisma, dejme tomu svůdné charisma, nebo charisma, které ty ženy vidí jako přitažlivé, jako maskulinně přitažlivé, tak to už je horší. A to vlastně ani je to horší v tom to vybudovat. Uchopit to, identifikovat, definovat a vybudovat, to je horší. Takže doporučuji, jestli tedy chce někdo zvyšovat svoji hodnotu na sexuálně vztahovém trhu, tak ať začne se základními externími vlastnostmi a částmi té atraktivity chlapské. V tomto máme my chlapi, mimochodem máme my chlapi mnohem jednodušší a mnohem víc ve svých rukou než ženy. Protože tu chlapskou atraktivitu tvoří prostě široká škála vlastností. Jak jsem řekl, fitness, styl oblékání, rétorické jako vlastnosti a schopnosti, jo. Různé takovéto věci. Může ten člověk prostě se vyšperkovat, může ten člověk se trošku jako vylepšit, ten chlap. Může začít podnikat, může si vybudovat respekt ve společnosti, může pečovat o svůj důvtip a humor. A to všechno, tady všechny tyto vlastnosti tvoří chlapskou atraktivitu, jak to chápe, ze směru od ženy k muži. Jo? Žena chápe muže jako souhrn tady těchto všech vlastností. Zatímco to znamená, že ten chlap to má víc ve svých rukou, může na tom pracovat a může to mnohem víc v průběhu svého času, v průběhu času svého života ovlivňovat a eventuálně zkvalitňovat. Zatímco ta žena, jak chápeme my ženskou atraktivitu, my muži? No v podstatě jenom je to jako neromantické, je to trošku zkratkovité, ale v podstatě jenom jako vzhled a fertilitu. To znamená, že ta žena je v mnohem víc fataličtější pozici, že jo? Protože ona nemá tak moc pod kontrolou jako svoji krásu nebo mladost nebo fertilitu, tak jak my, muži, svůj status, svoji odvahu, svůj vzhled, svoje fitness, jo? Takže ten chlap to má mnohem víc pod kontrolou a může na tom víc pracovat, ta žena je ve víc fatalistické pozici a podléhá víc tomu, jestli prostě jednoduše měla štěstí a byla obdarována, anebo ne. Takže tak to je. Ženy sice mají páku v tom sexuálním výběru a jak se říká, že nám to bylo tak nějak dané víceméně zadarmo. Ten veliký půvab, ta veliká krása, veliká přitažlivost, ta veliká páka na tom trhu. Ten chlap si to musí vybudovat, ale má to víc ve svých rukou. Je to teda takový málo romantický, je to takový spíš kalkulující, ne? Ty vztahy. Ano, myslím si, že jo. Myslím si, že je to antiromantické. Myslím si, že ta romantika vlastně jako k čemu je tam vlastně dobrá ta romantika? Ona jako zkresluje náhled na tu realitu, jo? Na ten pragmatismus toho, že vztah romantický a sexuální vztah mezi mužem a ženou je transakce hodnoty. To je prostě ekonomická jednotka. Transakce hodnoty. Na jedné straně je to půvab a sex na té ženině a na té mužské straně je to třeba bezpečí anebo doručení té ženě pozitivních emocí anebo zlepšení kvality jeho života díky tomu, že tam vstoupí ten muž. Prostě je to jako po materiální stránce zlepšení kvality jejího života. Takže je to transakce hodnoty.
romantiku tam v podstatě já už ani nedokážu vidět. Jako nevím, kde bych ji tam hledal, nebo proč bych ji tam hledal, nebo proč bych se měl... To jsou prostě růžové brýle, přes které bych neviděl realitu. Kdybych jako byl nebo byl ochotný setrvávat v romantickém naivismu. Muž se zamilovává idealisticky a žena pragmaticky. Žena prostě se zamilovává do muže, který doručí zkvalitnění jejího života. Žena se zamilovává do muže, kterého vidí jako hodnotnějšího na sexuálně vztahovém trhu a na žebříčku tohoto trhu. Žena se zamilovává do muže, který jí zkvalitní a zlepší a ulehčí život. Zatímco muž se zamilovává do něčeho jiného. Muž, když se zamilovává do ženy, tak on se zamilovává do iluze bezpodmínečné lásky. On se zamilovává do iluze toho, že ta žena ho bude bezpodmínečně milovat takového, jaký je, jeho osobnost. Kdežto ale ona se opravdu nezamilovává do jeho osobnosti. Ona se zamilovává do svých emocí, jak se ona vedle něho cítí. Ona, když ta žena se začne vedle toho chlapa cítit znuděná, nebo dokonce v negativních emocích, když řekl bych, že ta nuda je z hlediska ženy asi vůbec nejhorší emoce, je nuda, jo, z hlediska ženy. A žena je velmi neodolná vůči nudě ve vztahu, je na to velmi citlivá, tak žena je věrná pouze svým emocím. Ne muži jako osobnosti, jako osobě. Tonto, ty mě řekni. No. Počkej, kolik hodin?